Tak, budeme pěstovat obilí. Obilných farem budeme potřebovat neskutečný množství. Oni mají schválně, nezlepšili to. Minuta, nebylo 2 minuty, nebo byla minuta? Byla minuta, co? Že byla minuta. Asi by se hodilo víc cihláren. Máme 50 jílů. Možná spustíme tu fabriku na tento jíloviště teďka. Spustíme jíloviště a uděláme ještě jednu fabriku na cihly. Asi jo. Tím pádem ale budeme potřebovat co? Další sklad. Tady můžeme udělat další jíloviště mimochodem. Tak, to jsou věci tady. Mimochodem ta loď naše je tady furt stále zakotvená. Ajaj. Tak jo. Jsme na tom s penězma. 35 tisíc, ok, možná bude čas asi udělat nějaký další questy. A lidičkové nám co? To vypadá tady. Tady by... Jakob Chroners. Chroners. Nemáš už tady jeden účet? Vítej, díky za follow. Dopádně. Tady dáme další produkce vlny. Vlnu jsme prodali. Můžeme trošku zvednout ten limit. Ať se nám udělá něco do zásoby takhle. By se to furt vyprodávalo. A, dobrá. Čuníky. Farmu na čuníky. Jap. Farmu na čuníky. Pojď sem, čuníku. Mám ale tento, mám nový na starém, mi nešlo streamovat. OK. Tady něco může být ještě. Dobrá, chtěl by to začít trošku zvedat tu asi atraktivitu. Tady se nám odemkly další věci mimochodem. Tady můžeme dělat, ne to je starý, tady. Ne, ještě se nám to neodemklo. Shit. Mídlo. Mídlo děláme, z čuníku děláme lůj a z loje pak děláme mídlo. To je zase velký řetězec, takže... Hele, máme spousta farmářů, což znamená, že spousta farmářů udělá spousta dělníků. Jak, kolik potřebujeme? 750 dělníků, abychom se dostali na další nějaký milník. Nemáme prkna. Rozjeďte produkci, děkuji. Máme 171. Požár, ano. Shit. To zničil. Wow. Ale to bouchlo. Co si děláš? Srandu. Jo, já nemám... Co já nemám? Já nemám prkna. Ha! Panem, vytrénujte ty hasiče, sakra, v rychlosti. Jedou tyhle hasiči? Nebo je to už fakt moc daleko? Ty to ani nezajímá. Ty o tom ještě ani neslyšeli. Jo. Já super, oheň byl uhašen. Tak, je hasiče, jo? OK. Nazdar, Elianči, vítej. Hasiče na kolonii, jop. Hasiči i na kolonii. Tady kolonii zatím zanedbávám. Hlavně, že já sem dovážím ten chlast. Ale ty lidi ho nemají kde chlastat. Jo, to je taky výborný. Tak, a hadry sem budu muset dovážet. A nebo to tady budu pěstovat. Dělat teda, chovat ovce a... výborně. Mm-hmm.
ryby jsou na tom jak? Trošku nám to stoupá lehce. Jsme myslím, že tak jako lehoulince nad limitem. Tak a tohle co bude potřeba tu upravit. Co to je? 102 prkna. A je v pohodě. Okamžitě opravit. Děkuji. Tak, kolik potřebujeme ještě těch dělníků? Docela dost. Prkna nemáme. Prkna, prknujte. Aby se z té kolony nestala druhá Amerika, to bych na ně musel uvalit daně, hele. To bych na ně musel uvalit daně. A produkce jílu klesá. Můžem teďka lehoulince možná v těchhle těch produkčních zónách upgradeovat cesty, protože nové cesty jsou dobré v tom, že ty vozíky po nich jezdí rychleji. A rychlejší vozíky znamenají rychlejší dovezené suroviny. Což znamená větší produkci. Nebo spíš rychlejší produkci. Tak. Výborně. Jak jsme na tom s uspokojováním? Tu hospodu potřebujeme, no. Hospodu, hele, už nám odemkli hospodu. Hospoda se dělá úplně jednoduše. Hospoda se dělá tak, že vypěstujete obilí, z toho uděláte slad. Potřebujete mít chmel a z toho pak uděláte pivo. No, tady chmel pěstovat nemůžeme, jenom obilí. Takže tady uděláme z obilí slad. Na tomhle novém ostrově můžeme ovšem dělat, kde jsme? Tady jsme. Můžeme ovšem dělat chmel, ale zase můžeme dělat obilí. Takže tady budeme pěstovat obilí. Tady uděláme obilní farmy. A z toho obilí tady budeme pěstovat slad, nebo dělat slad vyrábět a budeme taky ale z toho muset dělat chleba. Což znamená, že z toho tady budeme muset ještě udělat víc farem, protože ta produkce toho obilí je velmi mizivá, jenom 13 kousků máme zatím. Já si odskočím a za chvilku jsem zpátky. Takže rozjedeme pak produkci piva a chleba. A už nám pak zbývá jenom guláš a bude. Za chvilku jsem zpět. Tak jo. Budeme potřebovat, já jsem chtěl rozjet ještě to železo, co? To byla další věc, kterou jsem chtěl rozjet. Kde máme železo? Tady je uhlí, tady je měď. Tady bude železo. Tady je železo a tady je železo. OK. Rozjedem železo teďka, asi. Předně, než chleba. Asi jo. Ty doly jsou fakt krásný, to se jim povedlo. Uděláme jeden důl železný, protože on má strašně rychlou produkci. A tady uděláme třeba takhle, já nevím, co já vím, takhle cestu. A my zatím můžeme dělat jenom dřevěný uhlí, takže tady uděláme takhle na dřevěný uhlí. A tady uděláme zase další, jako obvykle, sklad. No, trošku jim sebereme teda stromy, ale oni to přežijou. Jak rychle to produkuje? 30 vteřin, okej, okay, to bude stačit. Tohle to uděláme až za chvilku, on to chce 100 dělníků. Mimochodem nejsme úplně nějak v plusu, to znamená, že to bude chtít dělat nějaké questy. Diplomacie. Nemáš pro mě něco? Počkej, tady. Jo, ok, dobře. No, ok. Výborně. Beru. Deliver 12 tun hadrů. To si můžeme dovolit. Hadrů máme dost. Máme dost? Máme dost. Wow, trvá, než se otočí ta loď. To je zase na jednu stranu dobře, že to není úplně nějaký těžká arkáda. Dej mi 12 tun. Tak, kam to máme doručit sem? Výborně. Dick. Nějaký penízky aspoň za to budou. A další farmy to bude chtít. Další, no, on to bude chtít hlavně další lidi teda.
Zlíček, lidičky nám pak nadělají zase nový ty. Nový... Nadělej nám víc peněz, potřebujeme prostě hodně lidí. Pff, jednoduchý. Čím víc lidí, tím víc peněz. Můžeme pak prodávat samozřejmě nějaký věci a taky plnit ty questy. Nevím, jak moc rychle se budu chtít přesunout do nějakého nového toho regionu, protože vy se tady můžete přesovat do regionu, tak to bude taky zajímavý. A je toho tady hodně, co můžete dělat, což je fajn, ale přijde mi to taky dost, že vás to zahltí věcma. Dost jako. Rybičky by to chtělo nový. Okay. Máme jenom dva navíc farmáře. A oni se postupně budou nastěhovávat, zatím tam skoro nikdo nebydlí, že jo? Ne, bydlí, počkej, tady. No, dva jenom. Oni chodí na trh tady, kde je ten trh tady. Chodí na trh a nabírají si hadry, nabírají si ryby a čím víc toho nabírají, tak tím víc lidí, čím víc toho mají, tím víc lidí tam bydlí pak. Tak možná bude chtít ještě udělat hasiče a hospodu. Nevím, jestli trh, možná jo, asi. Asi jo, tady pak, aby to zabralo i tohle a tohle dole, uvidíme. Jo, něco si tady koupil u nás, takže to je taky fajn. A pojďme udělat další lidi. A, ok, děláme takhle. Přemýšlím si tam nechat místo takhle na nějaký další stromky. Dost možná. Už se nám to odemklo? Neodemklo, co potřebujeme? Open the... Proč to nemůžu ještě něco? Workers, 750, oh shit. Můžeme policejní stanici mimochodem. Jenže to je minus 50 peněz, tak zatím necháme bez policejní stanice. A rybáře můžeme už. Jasně. 4200. Paráda. Kde máme tu loď? Kde seš? Tady seš. Cool. Jak teda vypadá tady tohle z toho? Tady můžeme rozjet, když už nic, tak ten chmel. Na jaký straně to uděláme? Třeba tady. Máme to třeba tady. Pivo, farma na chmel. A udělejte mi to takhle. A takhle. Nazdar Apofisi, vítej. Kolik, jak je to velký? 96, to je docela velký. Dáme takhle. Dva z každé strany. Dvě řady z každé strany. A... Výborně. Samozřejmě potřebujeme co? Potřebujeme skladiště. Tak, ty budou sbírat chmel. A ten chmel pak budeme dovážet do naší kolonie, nebo na náš hlavní ostrov, tak, ne na naší kolonie, na náš hlavní ostrov. Nazdar Darlone, vítej. Co jsi zmeškal? Hodinku a půl streamu asi? Nevím, jestli to chceš převyprávět. A budem tady muset rozjet i ty. Ovce a hadry. Chlast máme, dobrý. To je nic, co budeme muset dovážet. Tak. Já tohle nemůžeme stavit táhnutím, což je škoda. Dobrá, to máme tady a bude to chtít tu hadrárnu. To můžeme stavit tady v tomhle pásu zase třeba. To je tady. Tam nám zbyde pak nějaký prostor trošku.
Se mi úplně nelíbí, že tam vznikne takový prostor. Ale co se dá dělat? Jak je to v produkce? Půl, ok. Nemáme lidi, ale to nevadí, protože je mít budeme. Tak, protože uděláme boom. Bum, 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 bum. Proč mi to vždycky zahne? Ach jo. Tady si s tím zatím teda nebudu nějak lámat hlavu. A uděláme to jednoduše. Hasiče tu máme teda, hospodu tu máme, základ tu máme. Necháme to běžet, ať se to rozjede. Co je tohle? Jo, oni nemají lidi. A oni se postupně nastěhují, takže to je v pohodě. Tak, na našem hlavním rozstrově to vypadá jak. Máme trošku nějakých peněz taky, takže to je fajn. Pojď sem. Chybí ti Stellaris? No, tak příští týden bude zase. Neboj, příští týden bude. Co jsem tady chtěl dělat? Další farmy, co? Mimochodem, jak vypadá produkce železa. Můžeme spojit takhle třeba. Tak. A sklad. sklad. Na skladě máme kolik? Oh. Aha, my to nemá. Jak vypadá produkce železa? Produkce železa vypadá tak, že jsme ji nespojili s ničím, takže to je výborný. Ona jakoby, tu cesta je k ničemu, jo? Nikdo po ní nebude jezdit, ale jakoby v úzovkách technicky to musí být spojený tenhle sklad nějakým způsobem s tím hlavním skladem, nebo respektive s tím přístavištěm. I když je to jenom imaginární spojení, protože vlastně po těch cestách nikdo nechodí, takže to je jedno. Dobrý, jak to jsme trošku zaspali teda s tou... kolik máme lidí? Sakra, chceme farmáře? Teda farmáře. Farmáře budeme potřebovat. Potřebujeme ještě farmu, teda minimálně jednu. Produkce toho je fakt pomalá a obilí budeme potřebovat na chleba a budeme ho potřebovat na... ten slad, takže... To bude docela tragédie. Žádalo by to zbytečně grafiku, kdyby tam byla animace. Animace čeho? Jo, myslíš jako, že by tam jezdili? To by nežralo žádnou grafiku. To jezdí všude. Dalších pár vozíků navíc, to nic není. To spíš by žralo procesor, ale... jenom jakože... Technicky to potřebuje spojit, ale prakticky tam nic není na té cestě. Tohle. Na to potřebujeme ocelový ty. Shit. OK, ocelový traverzy. Ty ještě nevyrábíme, protože potřebujeme pec. A potřebujeme tuhle stu, což je celkem 300 dělníků. Jejks. Kolik nám přibývá? 11, hele, 11 a 6, dobrý. Mimochodem produkce uhlí je půl... Takže budeme potřebovat ještě jednu tu srandu. Třeba zde. My to za chvilku stejně zbouráme tyhle sty, nebo minimálně třeba jednu. Stačí takhle? To stačí takhle. No, musíme spojovat. Protože to nebude potřebovat. Postavíme uhelný důl. Uhlí se těží taky dost rychle. OK, musíme zkontrolovat produkce všeho ostatního. Co máme? Prkná bomba. Prkná můžeme asi zastavit dokonce. Jo. Jednu můžeme určitě zastavit.
Můžeme... Oblí, dobrý, oblí už začíná být zajímavý. Šnaps nám dochází. Šnaps nám dochází a co brambory? Brambory je spousta, to znamená destilérku. A jo, a... Ačkej. Jo, to je špatný. Katastrofická exploze, to nám bouchlo to. To je happiness. My... Competitor Settles Island. My to vyeditujeme. A nahradíme happiness. Tak, okej. Okay. Chinx se to asi nebude líbit. Tady postavíme další sklad. Jop. Chinx se to těžce nelíbí, tyhle věci. Tak, a potřebujeme další destilérku. Má někdo zkušenost s AMD produkty? Mám procesor. AMD. Jak nám to frčí? Frčí nám to solidně. Policejní stanici bude muset někde postavit taky. Což nám sežere nějaký prachy, což je nemilé. Třeba se dostat na větší pšít. Ale zkusíme tady... Chci počkat, až budeme mít tohle. Tam je víc stromů. Co teď? Víc lidí, víc peněz? Jo. To je správně asi. Tady rozhodně můžeme stavět, myslím, že dál. Lidičky stavět. Ubytovávat. Nevím, jestli jsem to postavil zrovna dobře, teda uvidíme asi. A přesně, ok, jsem to odhadl. Odhadl jsem to dobře. Víc lidíček. Tak. Produkce železa, uhlí, fajn. To znamená, pojďme zpracovávat tohle. To dáme třeba semhle. Tak. To už vyžaduje krapánek víc. Víc lidí. 100 dělníků. Yep, jak to vypadá v kolonii? Hadrů máme dost. Šnapsu taky. Potřebujeme další asi. Kolik je ta výroba? Plus jedna. OK. Takže můžeme začít v podstatě asi... S chmelem. Chmel děláme. S čím chceme začít? Kolik máme chmelu? Chceme víc teďka chmelu. Bude nám to k něčemu. Nemůžeme dělat ten slad ještě. Takže to je asi k ničemu. Zatím. Můžeme tady dělat něco jiného. A papriky, víno, ještě ne. Papriky jsou až v dalším. U dalších lidí. A můžeme těžit, ale nemáme dělníky. Se těží, co? Dělníci... Jo, dělníci těží. Takže to necháme asi být takhle. To asi nechci. Další kostel vybudujeme. Bychom mohli zde teda... Tak, 76, farmáři přibývají. Kolik ještě? Už? Ještě 5, ale bude za chvilku. To by se nám mělo vyrovnat, protože jsme tady... Nebo ne, to už tam jsou? Ne, bude se to vyrovnávat. Jak jsme na tom teda vůbec s oblečením a s těmhle věcmi? Tak, oblečení to bude chtít. Oblečení to rozhodně bude chtít. To nám sežere ale spoustu. Co lidí,
což je nemilé, takže budeme potřebovat co? Zase spoustu nových baráků. Tak. Oni se tam nasáčkou, ty lidičky. Myslím, že nám rybičky budou asi docházet, co? Rybičky dobrý. Šnaps nám lehce dochází. Destilérku potřebujeme další. A to potřebujeme zase farmáře. Já mám AMD procák, grafiku, kupoval si herní notebook před 2,5 roky a když si došel po měsíci, že jsem nespokojený, že to nefachčí dobře, povídal ti, že to je poloherní, zbytečně vyhozené peníze do vzduchu. A k čemu prosím tě, jenom tak jako otázka, no, proč herní notebook? Potřeboval jsi být jakoby mobilní s tím počítačem? Dobře, občas mi přijde, že někteří lidi si pořídili herní notebook, aniž by notebook potřebovali. Škoda, že tohle to, i když ono to vypadá dobře, myslím, že v původním ANU to nějak jakože se spojovalo dohromady, že to vytvářelo jakoby stejnou barvu odstín, že to mělo stejný, ale když takhle přiblížíme, jak to vypadá moc luxusně. Jo, 200, hele, máme dvě ocelový. Počkej, dvě ocelový máme furt od začátku, blbnu. Kolik máme tohodle? Tady je sklad, tady je sklad. Kolik máme ocelových těch ingotů, okej. Okay. 45 vteřin, 30 vteřin. To by mělo stačit teoreticky. A nazdar, nejsre, vítej. Dokonce ani věci do školy na tom nemůžu dělat. No, notebook za 1200 €. No nevím, jestli zrovna třeba jako AMDčko je ideální do, já nevím, já se v tom zase tolik nevyznám, takže nechci plácat kraviny, jestli si jako je ideální do, mi to ani neupozornilo, že jsme přesáhli ten limit, do notebooků, těžko říct. Hele, uděláme tady klasiku, co jsme dělali v té betě otevřený, mně se to líbí, co jsme tam dávali? Dáme tam tenhle stromek a dáme tam tohle krmítko, tak. A on to vypadá tak hezky. Boom, boom, boom. Je to teda něco asi, co teďka úplně nevím, jestli potřebujeme. Ale proč ne? Už dlouho jsme neměli žádný quest a chtělo by to, protože jsme na 21 tisících. Což není dobrý, to není vůbec dobrý. Čink, máš quest? Wow, ok, bereme. Co chceš? Find wild narcis. The princess dreams of by a beautiful flower that only grows in the mountains. She wants to have some for her flower arrangements, but they are somewhat out of her reach. V horách? Co? U mě? Bude to jako někde... What? How? To byl blbost. Určitě bude nějaká, nebo tady, na vrcholku. Tady fakt fouká. Tady je vodopád. Hezké. Tak zrovna takovýhle quest jsem na mysli teda neměl, upřímně. To je medvěd někde? Zvukové efekty super. Zvukové efekty super.
Nevím, jestli si tady chci strávit 2 hodiny hledáním kytek a na to ještě určitě nehledám na správném místě. Mě to přesouvá sem, tak možná to bude u ní. A to je spíš tam, kde to mám odevzdat, ne? Co je tohle? OK. Aha! Oni jsou označeni šipkou. Tak to je docela nuda. Nejvíc easy vydělaných 9000. Ve výsledku teda. Potřeboval si notebook hlavně do školy na programy na výkresy, AutoCAD. OK, tak to v pořádku. To samozřejmě v pohodě. I've just been delving into your heritage. Ježišmarja, co se ti zase nelíbí, kamaráde. Obilí máme víc než asi teďka už dost, jo. Takže to znamená, že by to chtělo taky nějaké mlýny, ne? Jsem se teďka nějak moc kochal zase. Dlouho. Kde uděláme mlýny? Abychom mohli... Jak jsou s tou produkcí? Minuta, půl minuta. Tak to by mělo být ideální, ne? Okay. Cihly se nám... to víš, že to tady nestíhají. Boom, šup. Šnaps určitě nemáme. Jo, nízká produkce šnapsu, takže další chlastárnu. A nemáme lidičky. Dochází lidičky. No, to jste hodný, že jste mi uložili hru, děkuji vám. Dobrá. Tady uděláme. Tak, to by mělo za chvilku vyrovnat trošku tu... Kde jsme? Tady jsme. Tu produkci, tady to vypadá, co? Tady to vypadá jak? Tady to vypadá, že máme plno všeho. No, necháme to běžet, protože... Tam určitě budou... Tady jsou na tom jak ty lidičky? Jsou spokojený? Můžou upgradeovat, to je výborný. Chceme upgradeovat, kolik tady máme? Chmele, nic moc, ale to je v pořádku. Proč bychom je chtěli upgradeovat? Co tady můžou dělat, co jinde dělat nemůžou? Těžit? Zatím asi nechceme upgradeovat. Hadry dělaj, v pohodě, brambory nemůžeme, chmel můžeme. Jíl. Haha, tady nemáme cihly ani, tak to je smutný. Jak jsme na tom? Já potřebuju novou tu. Jo. Novou kolonii. Tuhle tu zajistit. Tady jenom jeden jíl. Vezmeme tenhle ostrov, teda. Tady, nebo můžeme i tady, z téhle strany. To je lepší asi z téhle strany. OK. Tak jo. Dej mi... Aha. Pff. 50 prken, dej mi 10 ryb, asi nepotřebujeme, to si nachytaj sami. Dej mi... co tam potřebujeme? 8 tohodle potřebujeme a... Ještě něco? To všechno ne, nic to nepotřebujeme. Asi ne.
Tak jo. Můžeme upgradeovat na ty nový artisany, ale já si zatím myslím, že to úplně není ještě vhodné. Každopádně tady vidím prostor ke zlepšení. Tak, produkce, to bude vyžadovat teďka hodně, určitě postavíme, hele, postavíme rybáře dalšího, kolik máme, plus jedna, čuníci, dobrý, překvapuje, že ty jatka stíhají stále. A pekárnu, jop, pekárnu, 50 dělníků, okej.